Dobrý večer, dámy a pánové, zdravíte milionové. Tak, dáme si to ještě jednou. Dobrý večer, dámy a pánové, zdravíte milionové u další reakce, u dalšího reakčního videa. Dnes, dámy a pánové, vám představuji nový track z alba Pro ten kontrast od Bena Kristova. Zdravím brášku a na featu Kellen a track si dáme Prší prší. Prší, prší, jen se leje, kam koníčky pojedeme, to je trochu něco jiného. My si dáme totiž Bena, takže letos Ben vydává nový album, nesoucí název Pro ten kontrast. Má tam skvělý tracky, vypíchnul bych spolupráci s Mikem Spiritem na tracku Spider-Man. U toho tady teďko ale nejsme, ty jsi viděl reakci na minulý track Multiverse. A dneska, jak už jsem zmiňoval, dáme si Prší, prší, jelikož venku prší, soustavně extrémně chčije v České republice, tak Benny se vydal prostě skvělou cestu a natočil prostě klip tracku Prší prší. Se na něj velice zvědavej, nafituje teďko no miláček vlastně všech a to je Kellen. Jdem na to, track je 7 v trendech, 150 000 klidnutí, moc se na to těším. Je to holka nebo kluk? Ta rybička je umělá? OK, prší, prší. Takový hororovej fond trošku. Jo, čárečka, jasně no. Tak to je skvělé, to je jasně no, jasně no. Tak to nemá moc mut, vole, který očekávám od sněhu. To není moc mut, podle mě by tě měla startovat, ne? Nebo? A bude depka, já to cítím. Ještě než začne vůbec někdo tady s hudbou, se svými slovy a bary, tak chci vypíchnout ten beat. Já jsem ten track slyšel a byl to jako první track, který jsem si pustil, protože mě jednak zajímal samozřejmě ten feat s Kellenem a za druhý mě hrozně zaujal ten beat, který je strašně zajímavý. Já mám kytarový beaty velice rád a toto je jeden z beatů, který mě velice sedí. Po tvářích pomrpedáš, bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že jsi trochu sad, neboj, za chvíli to bude. A ještě než se dostaneme k opravdu, sorry, že to stopuju, ale než se dostaneme opravdu k té main části, tak já chci vyzdvihnout, jak jakoby Benny tady mluví z nějakého gramce, z nějakého staršího rádia a úplně skvěle to hází vibe. Poslouchej, jak se opak jakoby svapne. Já vím, že jsi trochu sad, neboj, za chvíli to bude. Za chvíli to bude dobrý, oči museli být mokrý. Nemohla si udělat víc, my by říkám ti to posty. Já jsem se lek, že by neho vůbec neuvidím v tom klipu, no super. No sleep, několik dní, prospím se bude ti líp. Je to hrozný, když se dozví, že se to bortí, já vím. Už ani nevím, kde jsem naposledy viděl, jak se směje. OK, tak tohle z toho, co se klipu týče, tak tady máme extrémní depku, špatnou náladu, což jasně prší, prší. Čekal jsem, že jsme na minutě 13 a v klipu furt neprší, ale zatím tyhle po celý republicánu. Ale to nevadí, čekám nějaký zajímavý příběh. Oči utopený v telefonu, nepochopila si, co se děje. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale nakonec to přejde. Prší, prší, jen se leje z tvojich očí, když odejde pryč. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale nakonec to přejde. Nejlepší, jak najíždí ta refrénová část, tohle si dej, pojď. Prší, prší, jen se leje z tvojich očí, ale po tvářích pomalu kape dešť, bere sebou všechno to, co bolí. Že si trochu sad, neboj, za chvíli to bude dobrý. Po tvářích pomalu kape dešť, bere sebou všechno to, co bolí. Já se přiznám dopředu, já ten track mám rád.
Já ten track prostě mám rád, už jsem ho poslouchal v autě, dával jsem se na poli gule, když pršelo, i když bylo hezky. Má to svůj vibe autentický, do kterého se Benny vždycky trefí. Vždycky to je něco jiného, než dělají všichni ostatní, vždycky to je něco jiného, než udělal minule. A je to velice zajímavá věc. Co se klipu týče, tak ten samozřejmě sedí k textu, kdy vlastně Benny rapuje o tom, že ona má vlastně jakoby depky a po tvářích pomalu kape déšť, jakože prostě brečí, co samozřejmě chápeš sám. Sám v klipu si viděla, zdravím holky, že tam ty depky byly a pak se rozhodla, prostě vstala ta frajerka, šla na tu kalbu. Uvidíme, co se bude odvíjet dál. Já vím, že jsi trochu sad, neboj, za chvíli to bude dobrý. Já vím, co jsi... Jo, miluju jeho hlasku v tomhle tom tracku, obecně, ale i v tomhle tracku má veliký kouzlo. Řek, vím, že jsem zpíval, že jich bylo klidně pět za týden. Města, kde jsem měl, jdu vrátit zpět a i kdybych chtěl, yeah. A řekni teď, miluješ, co dělám, ale smutná si, když přijde víkend. Byla zhodně a ten je zatemnil tě hlavu teď, tak prosím nebuď sed, yeah. Mám strach, že uvěříš věcem, který si nějaká ludra vymyslí. Mám strach, že... Sorry, že stopu Kellynovu část, která je skvělá, ale musím říct, že podle mě má v textu velký zásah do jeho života, osobního, podle mě. Nevím, třeba to je jinak, pardon, jestli se pletu. Nicméně, že on mluví o jakýsi holce, neznámý, a bojí se... Samozřejmě, že ta holka, že jí to bude srát, to, že on má prostě nějakou kariéru, bojí se, že přijde víkend, protože jezdí shows a samozřejmě na show jsou fanenky, takže proto je tam ten potenciální strach a musí být ta důvěra, nebo to, že si nějaká ludra vymyslí nějaký hoax na Kellyna, že něco projde to víkendu. Tohle je velmi zajímavý, interesting topic. Jenom zeptáš, jestli by to byla hudba, nebo jestli ty. Jakože podle mě tohle je největší strach všech hudebníků, nebo respektive, neříkám, že to tak mají všichni, jo, ale Kelly na to zrovna chápu, že prostě taky bych měl strach, že za mnou ta frajerka přijde a řekne, hele, vyber si, buď prostě hudba, anebo já, jako ultimátum. Nejhorší věc, co může člověk udělat, ale taky bych z toho měl jako strach. Jestli to tak opravdu cítí, to nevím, ale jestli jo, tak je to fakt hustý. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale bez toho to nejde. Prší, prší, jen se leje z tvých očí, když jedu pryč. Přejde, ono to přejde, chvíli to trvá, ale bez toho to nejde. Prší, prší. Ok, frajerka se zakoukala do frajerky. Jen se leje z tvých očí. Tady LGBT podporující klip. Očí, yeah, yeah. Sebou všechno to, co bolí. Já vím, že si trochu sad. What? Co se stalo teď v tom klipu, ale? Co se teď v tom klipu? Já to nechápu. Jakože frajerka si šla prostě zlepšit náladu na kalbu a vysrala se na kluky, když on má v té části vlastně, že se mu to líbí. Vlastně tam je nějaký bar, je tam v mužském rodě, podle mě. A teďkon tam jsou dvě frajerky. Za chvíli to bude dobrý. Co se to děje? To se najednou děje hrozně moc věcí. Bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že si trochu sad. Neboj, za chvíli to bude dobrý. Normálně děti, nekoukejte, tady máme erotiku. Jo, jasně no. Takže to pojede celý na loop, o co? Prostě znova dokola, protože frajerka na jednu noc zdrhla, frajerka už je tady zase u toho akvárka s tou plastovou rybičkou, ale už má zase depku, samozřejmě. A dívej, a můžem si to pustit, jak kdyby znova, o co? No, jasně. Jasně, já prostě tohle to chápu. Hele, tady mám začátek, ještě tam máme trošku hezčí filtr, předtím už to byla ještě větší depka, protože se to furt opakuje dokola. Normálně fakt na loop live. Já jsem rád, že nežiju takovouhle věc, ty vole. Že jsem spokojený ve svém životě. Ale ty vole, tak jakože klip velice zajímavý, ale mě hrozně baví ten track. Teda divím se, že tam není nějaký déšť, víš co, nějaká úplně scéna, jak Ben
prostě dává v dešti a mrtě na ní prší a celý takhle teče úplně všude a holky by z toho byly v prvě. Takže takhle. To je asi nejlepší část, ten začátek se mi hrozně líbí. To je super. Po tvářích pomrpedáš, bere sebou všechno to, co bolí. Já vím, že jsi trochu sad, neboj, za chvíli to bude. Ok, hádka jako kráva. Dobrý, nebudu si to dávat znova. Já si myslím, že aspoň určitou část tracku jsme pochopili. Fuh, je to teda těžký na přemýšlení, protože Benny dělá teď fakt hodně alternativní věci. Vypíchnul bych jako Kellynu feat, to je super part, podle mě hodně ze své duševní schránky. A co se týče fakt toho tracku, tak je, způsobí na mě složitě. Je takovej složitej na vysvětlení, ale to je podle mě to obrovský kouzlo, který ten track má. A já ti děkuji, že jsi se mnou dokoukal celou reakci. Tohle to byl track Prší prší, Bene Kristo a Kalin. Ty mi napiš do komentáře, jaký další track bys si chtěl dát u reakce. Přeju všem krásný den, krásný večer, v jakoukoliv hodinu se díváte. Nezapomeň mě sledovat na Instagramu. No a vidíme se u dalšího videa. Čágo.